to bylo tohle. Už nahrává. Tak jak jsem řekl, čeká nás česká beseda podání našich kamarádů, kteří právě nastupují. Je to Karel a Jaruška, Kristýnka Emča, Lenka Jirka, Martinka Petr, Imča Karel, Jana a Petr, Jana a Jindřich a Zuzka a Zdenek. Prosím potlesk pro naše účinkující. Vedoucí tohoto souboru je paní Hana Bouší.
se nám to zase povedlo. Děkujeme moc, děkujeme. Slavnostní odchod našich tanečníků, našich kamarádů z Položaru. Pojďme do toho
zatleskat všichni, prosím. Tak ještě jednou Karel a Januška, Kristýnka Emša, Lenka Jirka, Martinka Petr, Týmša Karel, Jana Petr, Jana a Jindřich, Zuzka Zdenek, to jsou naši účinkující. Ještě jednou moc děkujeme. Nyní bych vás chtěl pozvat ochutnat se domácích koláčů, tamhle před zbrojnici otevřenou, které pro nás napekly dušnické ženy. Dámy